Zemřela režisérka Marie Poledňáková. Bylo jí 81 let. Natočila třeba rodinné filmy, jak vytrhnout velrybě stoličku nebo jak dostat tatínka do polepšovny. Její snímek S tebou mě baví svět diváci zvolili komedii století. To je můj táta. Inspiraci ke svému prvnímu celovečernímu filmu našla Marie Poledňáková ve vlastním životě. Do role kluka, který hledá otce, angažovala Tomáše Holého. Já jsem měla takovýhle problémy, že mi hledal ženicha můj syn, když mu bylo 8 let, teď už mu samozřejmě bylo daleko víc, tak jsem přišla domů a mu řekl, no mami, to nemyslíš vážně, to je prostě tlustá teta, to není prýma kluk. Já jsem říkala, uklidni se. A teď jsem prostě ho nechala ostřihat a tohle je Tomáš Holý. Tak jak ho milujou lidi, jak ho miluje celý národ. Mami, proč máš tak velký kufr? Oblíbenou veselohrou se film stal tak trochu proti vůli autorky. Snímek zamýšlela spíše jako rodinné drama o životě svobodné matky. Ve filmu Dva lidi v zoo musela zvládnout herce, děti a také divoká zvířata. Řadu nebezpečných scén natáčela zavřená v kleci. V rodinném filmu Jak se krotí krokodýly volně navazuje na své začátky. Po návratu k rodinné komedii se Poledňáková vydává do žánru komedie milostné. Něco jako Líbánky? Dovolím si povedat, že byla dost tvrdohlava v tom, co si ona zaumienila a musela to tak být, jako si ona myslí. Dělala takový zvláštní věci, že třeba pouštěla hudbu, aby herce dostala do určité nálady, to jsem vlastně s nikým jiným nezažila. Pro režisérku bylo někdy náročnější režírovat dospělé než děti. Třeba v komedii S tebou mě baví svět i Julius Satinský do poslední chvíle tajil, že neumí lyžovat a kopec musel sjet náhradník. Měli jsme tam různé nebezpečné situace, jako třeba když jede kočárek po svahu, tak to se připravovalo strašně dlouho. A tenhle film bavil diváky nejvíce. Zvolili ho veselohrou století. Chaplin jednou řekl, dejte malému dítěti mídlo a posaďte ho na kámen do vody a máte komedii. Jo? Takže já jsem vlastně se snažila vždycky připravit takový situace, aby se takzvaně něco mohlo stát. Marii Poledňákovou připomene Česká televize. Jednička dnes po 20. odvysílá komedii Jak dostat tatínka do polepšovny. A následovat bude pořad z cyklu Všechno party.